To mám zadarmo? Tohle? Aha, děkuji. A kolik to stojí ten čaj? 500? Ano. To jste drahá, to já nechci. Ne. Káva. Kolik to stojí? 500 to nechci, to je moc drahý. Kapesníček? A kolik stojí kapesníček? Taky 500? Tak to nechci. To nechci, Valentínko, to je moc drahý. Nemáš tam něco levnějšího? Neotvírat, ať se to nevysype. Zavři to. Tak mi to dej, já to zavřu, jo? Dej mi to. Co tam máte dál? To si vezmu. Co tam ještě máte? A něco levnějšího? To je teploměr. A kolik stojí? 5 A nemáte ho v akci? Ne. A něco jiného v akci nemáte? Ale máme v akci. Máte to zvážený? A co to je? Pastelky. Taky 500, jo? Ano. Tak já si to vezmu. Tak jo. A podáš mi kapesníček? Ale máme Valinko, podáš mi kapesníček, já ti utřu nudly. Valí. To jsou rukavice. No. Kolik stojí? 500. Já chci. Tak dáte mi za 300? Ano. Kávu, děkuju. Ještě pro tátu, no. Tak to dej sem nahoru. Ano. Ano. A dáš mi kapesníček, já ti utřu nudláka. To je čaj. Čajem nudly neutřem. Kapesníčkem.
Nemáte paní něco levnějšího, když máte všechno za 500? Jste hrozně drahá. Po tebe. Děkuji. Ale